Přeji všem krásný volební víkend a chtěl bych tímto všem lidem ukázat, jak volí prezidenta skutečný rebel a podpořit i ve druhém kole Marka Hilšera, který se tímto hlasem zcela jistě dostane i do druhého kola a ukázat, že se nejedná o vyhozený hlas. Pane Hilšere, mnohokrát vám děkuji za odvahu, kterou jste svou kandidaturou projevil a věřím, že zůstanete stejným člověkem, jako jste. Určitě jste mnohokrát slyšel, že něco nejde, jako třeba podpořit vás ve druhém kole. Nestracejte tedy svou odvahu a třeba vás za 5 nebo za 2 roky budu moct volit regulérně i ve druhém kole. Tak jo, pojďme volit.